Víte, jak se mi stejská po práci? Co jsme zavedli Helios, nemám do čeho píchnout. O víkendech jsem doma, postavil jsem zimní zahradu, pěstuju kaktusy, u psychologa už jsem nebyl půl roku. Manželce jsem k narozeninám vyšel tuhle dečku. Často za mnou pro radu chodí kamarádi podnikatelé a ptají se: Tondo, jak ty to děláš? A já na to: Helios, moderní technologie. Koukněte na ty koláče.